Roman Strejček je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Pan Strejček je předseda představenstva, říkám to dobře, ano. Ochranného autorského svazu. OSA, ochranný svaz autorský. Každý ví, co je OSA, protože, nebo každý, skoro každý se s tím někdy setkal, protože musel platit, pane Strejčku. Tak řekněme, že vy na jedné straně tedy zastupujete práva autorů, textařů, skladatelů, na druhé straně tedy zase ochraňujete nás, abychom neposlouchali hudbu zadarmo. Je to tak? Tak řekněme, že jsme takovým mostem mezi autory a mezi uživatelskou veřejností, která používá hudbu autorů ke svému podnikání. Podnikání? Dobře. No, pojďme začít tím, co je možná nejsložitější. Do jaké míry si ochranný svaz autorský, jako ta autorita, co zastupuje muzikanty, sahne na internet? Tak internet samozřejmě nelze opomíjet, takže v dnešní době licencujeme služby, jako je YouTube, licencujeme služby, jako je Spotify, licencujeme dneska i službu Facebook. Co to znamená licencujeme? To znamená, pro naše zastupované autory, skladatele a textaře pro oblast internetu primárně se jedná o české autory, tak jsme schopni zabezpečit autorské odměny za užití jejich děl na YouTube, v rámci Spotify, v rámci Netflixu nebo užití hudby na Facebooku. V praxi to znamená, že já si třeba stáhnu písničku nějakou českého autora, vrazím si na svůj Facebook a musím platit? Tím, kdo platí, tak je provozovatel té služby, to znamená v případě Facebooku je to Facebook, v případě služeb, jako je YouTube, tak to platí Google. Tito provozovatelé služeb nám každý měsíc hlásí, dá se říct, desítky milionů, stovky milionů údajů, dat, a my podrobně vyhledáváme, kterou skladbu zastupujeme, v jakém podílu, a následně fakturujeme autorské odměny za takové užití. Třeba když to řeknu konkrétně na YouTube nebo na Spotify, tak každá ta služba nám nahlásí seznam skladeb s počty přehrání za ten daný měsíc. Takže když se podíváme na YouTube a někdo má třeba milion přehrání, tak je také potřeba vidět, za jaké období takového milionu přehrání dosáhl. A ten YouTube nám hlásí vlastně měsíční nárůsty. A kde se vezmou ty finanční prostředky, které potom skrze OSU by měly doputovat k autorovi? Google například generuje z reklamních příjmů, takže když se podíváte na populární videa s hudebním obsahem, tak dost často začínají s nějakým reklamním blokem, anebo jsou u těch videí takové vyskakující reklamy, které člověku jaksi znepříjemňují třeba ten komfort poslechu nebo sledování takového videa. Jak moc se to týká obyčejného uživatele třeba YouTube, který prostě tam žádné reklamy nemá, ani tam nechce ta videa takzvaně monetizovat a vrazí tam video českého autora, teda video s muzikou českého autora? Ten obchodní model funguje vyloženě na příjmech Google z teritoria České republiky. To znamená, že on nám reportuje jednak tedy seznam skladeb, které on zaznamenal. No, já rozumím. Ale jak se to srovnává s tím, protože dnes je spousta lidí, kteří tam vytváří nějaký obsah na tom YouTube. YouTube vždycky prostřednictvím své databáze kontroluje, jak je hudební obsah takového videa. To znamená, pokud vy natočíte nějaké video a nahráváte ho na YouTube, tak YouTube se vás i dotazuje, jestli chcete monetizovat obsah. A pak v momentě, kdy detekuje, že používáte v tom videu nějakou skladbu, kterou on má v databázi a má ji evidovanou jako skladbu, ke které se vážou autorská práva, tak upozorňuje toho uploadera často na to, že se děje tento případ a zdali si je teda vědom toho. A pokud se nahraje to video, tak YouTube zařadí takové video, respektive takovou
takovou skladbu do toho seznamu skladeb, které nám hlásí, že byla užita. Pane Strečku, dá se říci, že občané v naší České republice už si zvykli na to, že je-li užíváno nějaké dílo autorské, že se zkrátka musí platit, protože za každou legraci se musí platit? Já bych řekl, že je tady signifikantní posun od, řekněme, těch 90. let do dnešní doby. Myslím si, že i autoři si čím dál tím více uvědomují důležitost autorských práv, takže já tady vnímám ten posun. To pak autoři ti si je uvědomují od začátku, ale o ty tady tak nejde. Já se ptám na ty, co se neustále brání tomu platit. A oni mnohdy mají pravdu, co si budeme povídat. My se snažíme ve spolupráci s dalšími kolektivními správci, protože OSA není jediný kolektivní správce na trhu, jako je Intergram, který zastupuje zpěváky, herce, výrobce zvukových nahrávek, díly a zastupuje režiséry, scénáristy. A těch kolektivních správců je 5. Dá se říct, že není jednoduché pro takové uživatele, například který má hospodu a pouští televizi, tak se zorientovat v té problematice. A my jsme vytvořili jednotné inkasní místo. Jinými slovy řečeno, na konci roku 2017 se těchto 5 kolektivních správců dohodlo, že abychom zprůhlednili fungování té kolektivní správy a aby uživatelé měli právní jistotu, že na ně nepřijde zase někdo další, tak OSA dostal důvěru a vlastně vybírá za všechny autorské a umělecké profese od roku 2018. To znamená od 1.1.2018 takový uživatel dostává jednu smlouvu za všechny umělecké a autorské profese, dostává jednu fakturu, dostává to od OSA. A v letošním roce jsme dokonce spustili i e-shop. To znamená, že takový provozovatel může přijít na naše webové stránky www.osa.cz a licenci si koupit elektronicky. Ten e-shop, tam si zakliká, mám jeden televizor, přijde mu návrh licenční smlouvy a v případě, že souhlasí s vypočtenou autorskou odměnou, tak je odbaven až k platební bráně. To je právě ten okamžik, který mi není úplně jasný a vy ho tady nepochybně velmi rád vysvětlíte. Když si koupím televizi, budu mít restauraci, bistro a na té televizi budu mít napojený třeba počítač jenom. Mm-hmm. Nebudu přijímat terestetické vysílání, žádné televize, ani kabelové, ani satelitní, nebude tam žádné rádio v tom, tedy že je muzika, tak jak vy mě to zohledníte v tuto chvíli? Pokud vůbec vlastně nebudete pouštět žádnou hudbu nebo žádné audiovizuální záznamy, tak tady vlastně já budu pouštět internetové rádio. Budete-li pouštět... A tam se to jako... Budete-li pouštět, to složitější právě. Budete-li pouštět internetové rádio, a teď těch internetových rádií je celá řada, tak v tu chvíli vlastně pouštíte hudbu svým zákazníkům. Tu hudbu pouštíte s nějakým svým cílem, navodit jim příjemnou atmosféru. A je celá řada mezinárodních studií, které se zabývaly vlivem hudby na spotřebitelské chování zákazníků. Byť třeba prvoplánově lidé nevnímají tu hudbu, tak podprahově ano. A vlastně určuje i jejich chování v nákupním centru. Jsou různé studie podle typologie zboží, jestli hudba má mít pomalé tempo, rychlé tempo. Někdo, kdo je, řekněme, orientován na, řekněme, českou... Děláte propagandu, no, aby tak... pouštěli lidem k jídlu muziku, to doporučujeme, je to lepší. A teď se pojďme vrátit k té vaší problematice. Co když na té televizi pustím jenom zprávy CNN a nic jiného? Tak i zpravodajské televize obsahují hudební složku. My licencujeme zpravodajské kanály, licencujeme sportovní kanály. Byť třeba ta hudební složka není tak jakoby obsahlá, jako třeba na hudebním kanále. Ale možná lidi překvapí, že třeba takový vysílatel nebo běžná stanice, jako je Nova, Prima, ČT1, tak obsahuje hudební složku třeba až 60%. Prostě ta hudební složka se objevuje jednak v reklamách, objevuje se v seriálech, objevuje se ve filmech, objevuje se v různých dalších pořadech.
se skutečně zastupuje všechny. No ale kde máte části. Jistotu, že třeba v té reklamě je muzika, kterou vůbec složil někdo, kdo má co společného s osou? Tak zase, pokud jde o licencování těch vysílatelů, tak oni nám hlásí seznamy skladeb, které byly užity. Ať už se jedná o skladby k videoklipům, ale i hudba, která byla zazněla ve filmu, v seriálu, v reklamě. A my samozřejmě potom propárováváme tyto informace z naší databází. Z té statistiky, kterou vlastně máme, už letitou, tak víme, že zhruba 1% nezastupovaných autorů se užívá v televizním vysílání nebo v rozhlasovém vysílání, teď nevím, a 3% v tom druhém segmentu.